natáčím z ručního. Natáčím všechno právě. Tak jsem šikovný, jak mi to jde od ruky. Já natáčím, že pracuju, tak to je v pořádku vlastně. Jen když dokud pracuju, tak natáčím. A bude vypadat, že jsem tečný pracovat. Tam dáme se, když toho dohodneme nějaký než čo. Než to 8 dní. Osoba. Jedním přijeli. No určitě. No, tak já nevím, že jste chtěli. No, my to máme to ono, Venta už to dostal, černé. A Kučava potřebuje 15. To bych se posadil na to. Co je poho? Co to nemusíme. Tak jsem to tam nechal.